Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Tak a dnes se podíváme na tuhle kosmetickou sadu princezny Elzy a její sestry Annie. A taky si s tím dnes zkusíme našminkovat vlastně tuhle hlavu, což je taky hračka podle toho filmu Ledové království. A my si dneska tyhle dvě hračky spojíme dohromady. Tak nejdřív se podíváme, co v tomhle sesterském balení vlastně je. Máme tu tedy růžovou a takovou oranžovou barvu na líčka. Ta oranžová je taková až trošku dohnědá a ta růžová ta je taková hodně jemná. Na líčka tu potom máme modrou a tmavší růžovou. Dál tu máme barvu na pusu, jednou modro-červenou kombinaci a ta druhá je oranžová a růžová. Dál tu máme tedy práškovitý make-up ve tvaru motýlka. Barva je hnědá a růžová. Dvě rtěnky, jedna je pro Elzu a ta druhá pro Annu. A v neposlední řadě tady máme tedy mini štěteček a druhý štěteček nebo takový aplikátor na šminky. Štěteček tedy na pusu a ten aplikátor na víčka. Tak, mně se líbí tahle barevná kombinace. Nejprve to světle modré líčení, tomu rtěnka pro Elzu a nakonec ten lesk na rty můžeme taky použít. Tak, nejprve nanesu tyhle oční stíny, ty modré tedy. K Ledové královně se tedy tahle barva opravdu dobře hodí. No, zatím to vidět tedy moc není, nebo hodně slabě jenom. Myslela jsem tedy, že ta barva bude trošku silnější. Nebo musíme prostě vzít jenom trošku víc. Tak a dál se podíváme tedy na ty rty. Ona už tu pusu má tedy trošku namalovanou, ale zkusíme to nanést na to. Zkusíme tu barvu tedy tuhle rtěnkou překrýt. No, teď se mi tady trošku umalovala i zuby. To budu samozřejmě ještě muset setřít, takhle by to nešlo. Tak ta původní barva, ta nám ještě pořád prosvítá. No a ta tenka, ta je opravdu hodně, hodně měkká. Skoro jako rozehřátá vosková pastelka. A tedy i když úplně nekryje, tak ta barva je přesto hezká. Tak já jsem jí mezi tím odstranila tu rtěnku z těch zubů. A teď si tady vezmeme ten lesk na rty a namaluju to tedy na tu rtěnku. Možná se to trošku smíchá dohromady. No rozdíl tam úplně velký tedy není, jenom možná to, že se to víc leskne. Tak já jsem to tedy celé odstranila a teď si to vyzkouším ještě jednou s tou červenou rtěnkou. Ta barva je tedy sytější, tak možná bude i víc krýt. Tahle rtěnka je tedy původně pro sestru Annu, ale určitě nebude mít nic proti, že si ji vypůjčíme. Musím říct, že je to opravdu tedy těžké jí nepomalovat ty zuby. Ale tu růžovou rtěnku stejně použiju a jako růž na tváře. Tady to tedy takhle trošku poťukám. Tak a takovýmhle kruhovým pohybem to rozetřu. Tak a trošku to tady ještě rozmažu. Myslím, že to vypadá moc hezky, takové jemné je to. A udělám to tedy ještě
na té druhé tváři, na té druhé straně. Tak, a make-up Elzy máme tedy takhle hotový. Tak já myslím, že ten make-up je pro tu panenku trošku moc mastný. Tak ono je to původně míněné na regulérní pleť, ale já jsem myslela, že to stejně vyzkouším na téhle panence. Protože přece jenom jsou to šminky od Elzy a od Anny. A co by Kledové královně pasovalo víc než její vlastní šminky? No já každopádně doufám, že se vám video líbilo. Děkuji za zhlédnutí, můžete navštívit i můj kanál a tam odebírat další videa zdarma. A já se budu těšit na příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.